Dámy a pánové, vítejte v této malebné krajince plné překvapení, přepravy a přežitků. Je to tak, dneska nás čeká jedna velká věc. A to je, že dneska konečně splatíme dluhy, abychom si v zápětí půjčili. Ale já hádám, že hra mi dala achievementy za úplně všecko, jo? Za koupil první auto, že první auto neumřelo. Takže já v podstatě, když splatím veškeré dluhy, tak nedostanu achievement. Cože? Kde je to tlačítko na refund? Dobrou zprávou teda může být to, že úroky už nás aktuálně netrápí, i když poslední měsíce byly pouze nějakých 60 tisíc. I tak je to dost. Z pozemní přepravy vyděláváme nějakých 400, 500, někdy 200, 300. Je to dobrý? Z lodní, dámy a pánové, tam je to mnohem šťavnatější, tam se pohybujeme okolo milionu. Jenomže to všecko bylo v podstatě takový základ. Taková položka, kterou položíte a pak se z toho rozkvete všechno ostatní okolo. To je přesně ono, co se tady děje. My tady dneska, dámy a pánové, postavíme první letadla. Já jsem to řekl, tak teď to musíme udělat. Aby jsem vám připomněl, aktuálně máme problém s toho, že my potřebujeme přepravit desky odsud až dozadu přímo sem. Lodí to dělat nebudu, protože jsem ledochlíná, ale zároveň jsem fištroňovitá, proto to uděláme letadlem. Zdali pak to bude fungovat nebo nebude fungovat, to se uvidí, ale lepší podmínky jsme udělat nemohli, protože nebudeme přepravovat pouze nějaké to dřevo, ale zároveň i lidi z přilehlého města, což znamená, že letiště budou mít mnohem více využití, mělo by tady eventuálně letat více letadel, no prostě by to mělo být úplně žůžo. Takže já si jdu půjčit prachy, já vím, že já se to splatil jen tak na oko, víte co. Půjčíme si peníze, pozastavíme hru a jdeme začít vydělávat, co vy na to. Takže v tenhle moment potřebujeme udělat letiště. Letiště jsou dva, jak jsem říkal, jedno je větší, jedno je menší a potom my to můžeme v podstatě kombit. Takže když tady dáme tohle letiště nějak takhle umístíme, tak bychom to tady měli být schopni švihnout. Je to ale velmi úzká sranda. Jako vážně, je to velmi natěsno. Ale to se ho nedá nic dělat. Takže švih s tím. Přímo tady to postavíme a máme, ne, panové, je to oficiální, máme naše první letisko. Já tomu nemůžu uvěřit, možná zkrachujem strašně, ale čertví, to se uvidí až časem. Já jsem to možná mohl to letiště obrátit na druhou stranu, ale ono to asi ve finále celkem jedno, protože oni musí přistávat z jednoho úhlu do druhého. Takže tohle, dámy a pánové, je aktuální letiště, které se bude soustředit čistě pouze a jen na zboží. Tady ale samozřejmě se bude soustředit velmi krátce, protože hnedka to předěláme. Zároveň, abychom tady to zboží mohli dovážet, budeme tady potřebovat umístit nějaké to parkoviště pro autobusy. Bude drahá sranda, vám řeknu, ale s tím jsme tak trošku počítali, když jsme se rozhodli vytvořit letiště. Takže máme tady cestu, máme tady tuhle srandu, potom tady přidáme i pasažéry, ale to zatím dělat nebudeme. Nebudeme. Ne. Tak spojeno, letiště by mělo být teda propojeno s tady tou lelegrádskou a my tady ještě budeme možná muset udělat přepravu, protože bohužel tady se to nedá situovat jinak, aby se to házelo rovnou odsud sem, což je smutný. Já to ještě zkusím, jestli to náhodou nepůjde, ale nemyslím si. Ne, tady se to prostě nedá nikam připojit, oni mají ten výstup tady, takže tady to prostě musí být, tam to prostě bude a tím to končí. Když už jsme ustaveni, postavíme tady i stanici, která bude přímo tady, to je pro autobusy, když tam budou přivážet lidi, protože eventuálně to tak bude. Tak, to jsme si provětrali peněženku, co? To je teprve krok číslo jedna. Ještě to tady nemáme ani hotové, jak tak nad tím přemýšlím. V pohodě, vůbec se tím nebojte. Takže, krok číslo jedna je téměř ready. Nastává krok číslo dvě a to je, že tady musíme udělat v podstatě totéž. A to bude, hej, tak tohle bude teda legrácka. Protože my tady musíme zase udělat cargo, airport, ale s tím, že tady se musí ještě vejít spousta dalších stanic, jo. Tohle si myslím, že bude asi ten nejobtížnější problém, který tady dneska budeme dělat, ale já to letiště tady prostě někam plácnu. Takhle nějak. Dobrý, máme další letiště. No a teď to tady musíme vymyslet, aby to fungovalo. No tak to bychom měli, dámy a pánové, letiště nás aktuálně skrouhly teda dost. Jako fakt dost. Já jsem tady postavil hangár, to jsem nemusel. To je jedno, no nevadí, aspoň budeme mít dva hangáry. Dobrou zprávou je, že tady máme v podstatě všechno hotové, infrastruktura je ready a jediná věc, kterou v tenhle moment musíme udělat, je zajistit přepravu. To znamená, koupíme tady ještě pár dalších stanic. Podívejte, jak ty zastávky už jsou moderní. No tak to je skvělý. No a teď uděláme pár linek, no ne? Takže nová linka, ty pojedeš odsud, sem a na nádraží pro tady. To bude taková velmi jednoduchá smyčka. Tohle bude, jak se to město jmenuje? Krucia, vůbec nevím, jak se to město jmenuje. Tohle bude letiště 1 bus. Triveton, mělo mi to napadnout. Tak, dále uděláme novou linku, která... my tady budeme převážet... Co budeme tady převážet? Kolečka. Ne, dřevo.
dřevo odsud chceme přenášet. To znamená, že odsud sem. Tak, tohle bude přístav. Teda přístav. Tohle je letiště, fabrika. Tak. A tady se teda bude jezdit pro. Bude se jezdit se dřevem, ale budou se odvážet kolečka. OK, boy. To by tak víceméně sedělo. Půjdeme se podívat teda tady. A přímo sem, to by mělo být velmi jednoduchý. Tohle bude Hoel Beach letiště. Bus. Dává to smysl, já doufám, že jo. A ještě jednu drobnost tady musíme udělat, a to je unload. Oni tady chtějí ty kolečka, ta kolečka, a ti je chtějí většinou tady. To znamená, já tady udělám jednu, já myslím, že jedna bude úplně OK. To znamená, že tady dáme novou linku, která pojede odsud a pojede sem. Tady se budou teda nakládat, respektive vykládat ty kolečka, co znamená Hoel Beach kolečka letiště. Skvělý. Zároveň musím udělat ještě jednu linku, která pojede odsud, bude nést dřevo do letadel. Já vůbec nevím, jestli je dobrý nápad nosit dřevo letadlem, ale to zjistíme, ne? Co znamená, že dřevo letiště. Skvělý, já myslím, že máme všechno. Takže v první řadě koupíme ty nejjednodušší věci, co jsou autobusy. Já myslím, že jeden takový pro 21 lidí to bude stačit. Jako je to trošku drahé, jo? Ale to je v pohodě. To znamená, že ty pojedeš... letiště jedna bus, to je tvoje linka. Dále budeme pomocí... Ačkej, tady bude se nosit dřevo, takže já potřebuji nějaký nákladák, který je na všechno. All cargo, přesně. A já bych potřeboval třeba dva, nebo možná dokonce tři. Kteří budou jezdit trasu. Z letiště do fabriky. Přesně tak. Tak, pustíme, uvidíme, jestli to teda funguje. Mělo by to fungovat. Lidi by měli teda cestovat po městě a zároveň by měli cestovat na letiště. Tak, to samé teda uděláme zde. Dáme zase jeden klasický autobus, to by měl být Hoel Beach letiště bus, přesně. A dřeváci, já potřebuju, já myslím, že dva budou stačit dřeváci. Já myslím, že možná i jeden by stačil, víte co, já tím postavím jenom jeden. To znamená, že to bude kolečka ne. Udělal jsem tu linku? Jo, dřevo letiště tady. A ty nově příchozí kolečka taky koupíme. A tohle bude kolečka. Tak, hej, já myslím, že máme všechno. Tím pádem by tady měli jezdit. No a teďka, dámy a pánové, je klíčová jedna věc, a to je koupit nějaké to letisko, že jo. Samotné letadla, které budou potřeba. Což znamená, že v tento moment se budeme soustředit čistě, no jako, kolik si můžeme půjčit? Hele, já to peču, uděláme to pořádně. Já bych strašně rád koupil ty velké, ta velká letiště, jo, ale to by nám určitě nevyšlo, protože jedno bude stát 25 milionů. 25 milionů. By se nepodařilo. Takže, v tenhle moment upravíme tohle letiště, s tím, že mu tady dáme terminál pro pasažéry. Tím pádem by tady měly být, ano, jsou tady i pasažéry, super. A to samé uděláme teda na letiště tady. Vy tady nemáte místo, to mi neříkej ani ze srandy mi to neříkej. Říkaj, já jsem měl označené to špatné, to jsem se trošku lekl. Takže tohle konfigurovat pasažérský, tady tenhle nesmysl, přesně. Mělo by to být OK. Takže, no a teďka uděláme teda dvě linky, přičemž jedna linka bude... tohle bude letadlo, lidi jedna, s kolečkem evidentně, a ty pojedeš teda odsud, dobrá smyčka, co zatím, až tady dozadu. Tak, tohle, to je ono. No a teďka tady bude druhá linka, která pojede odsud, opět, ale pojede sem se zbožím. A tohle bude letadlo. Počkej, já to píšu velkým, ať to máme nějakou. Letadlo. Cargo. Jedna. Tak, máme hotovo. Takže, v tomhle případě máme lidi, máme letadlo, máme všecko. Hej lidi, já jsem trošku nervózní. Podíváme se na letadla, která tady můžeme nakoupit, protože jich je tady několik, ale bohužel jsou to pouze malá letadla, jo, protože jsme v roce 1981, takže nemůžeme čekat velké zázraky a zároveň samozřejmě máme letiště, které je malé, takže nemůžeme spoléhat na nějaké velké věci. Takže doufám, že to klapne. Tohle letadlo stojí 200 000 za rok a unese 10, tohle o 2 více a je rychlejší. OK, koupím 4. Koupíme 4, z čehož 2 půjdou na letadlo cargo a 2 půjdou na letadlo lidi. Oni by oba dva měli nést. A teďka chci vidět svého letouna.
Pojďte moje letadýlka, je to tady, je to tady. Trošku divný, ale v pohodě. Já bych totiž vůbec, ale vůbec neměl na ty drahé, na ty velké letiště, to bychom vůbec nedali, to musíme vydělat nejdříve pomocí tady téhle srandy. Doufám, že nás nesežerou úroky. Tak, máme tady první traky, než si lidi uvědomí, že tady můžou jezdit, jo, a tak dále. To bude chvíli trvat, ale já teďka chci zažít let. Jseš ready? Tak leď. Vzleď. Letíme. Whee! To je ono. Macha, tam je konec světa, tam neleď. Tam spadneš z té želvy. A letíme, co to tady je za monument? Počkej, co to tady bylo za monument? Dívejte se na to. To je jaká zakázaná skála tady, ne? V každém případě letadla jsou ve vzduchu, měli by teda létat. A nám by se sem pomaličko, ale jsi měli dostat první zbožíci. Taky se zdá, že ano, máme tady 17 tohohle, co tady čeká, super, jeden trak je teda úplně optimální. A lidi by teda měli pomaličku, ale jistě dojíždět první. 21 lidí, no to bude možná, dějte jak to tady, ty vole, tady nízký průlet teda. Čupte na to, jak to letí nízko, na tou cestou. Dějte na to, jak to řeže ten řezník. Tam si bacha, stromy. Ty brďo, jsi švihnul. Tak a tady by teda mohli být, tady kargo. Tak, on něco ukradl. A teďka přijde na mě, panové, ta klíčová otázka, jo. Teďka přijde ta klíčová otázka. Vydělá si letadlo, které přenáší dřevo? Já to nechci vidět. Kolik můžeme zaplatit za 12 dřeva, co si myslíte? Letadlem za 12 dřeva. Jako já vím, že to asi nebude moc, jo. Ale na druhou stranu, my tady měli zase naložit za nějakou chvíli, až se to dřevo zpracuje. Co to je? Až se to zpracuje, tak by tady měli naložit kolečka, takže by měli vydělávat tam i zpátky. Ale teďka jako, teďka přijde ten krizový moment, kdy zjistíme, jestli to jako má šanci. Kolik to vydělá? Hej, co? Pojď, co jsem to viděl? To jsem snad neviděl správně, ne? Kolikže to bylo? Kolikže to bylo? 12 dřeva. 700 800 tisíc za 12 dřev. Z čeho to je? To musí být z nějakého zkouzelného stromu. Prosím. Hej, já jsem úplně v šoku. Já jsem čekal, když hodně, tak 50 tisíc, jo. Ty vole, no tak to jo. Počkej, to je nějaký omyl, ne? Ty vole, jsme úplně boháči! Úplně boháči! Jedna cesta, jenom jednosměrná cesta by to měla zaplatit a ještě si vyděláme! Táháš toho dřeva tady dost? 54, tahy víc. Musím koupit ještě jedno vozidlo, ty brďo! Ej, tak to je... Tak jo, to jsem nečekal teda. Jo, děje se, on vyloží... Vyloží... A naloží milion za letadlo, za jedno letadlo. Hej, tak to jsem, hej, když za dřevo dostal 800 tisíc, kolik dostane za tohle? Hej, tak schválně, kolik dostane za 11 koleček, jo? Není úplně plně naložený. Kolik dostane za kolečka? 733 tisíc. Ty brďo, a co ty? A přepravník taky jede jak drak. Hej, já nestíhám vracet ty prachy. Seriózně? Ty letadla vydělávají nechutné částky úplně. Jasně, stojí nás velká údržba, jo? To je jako bez debat. Tohle letadlo vydělalo milion a ono teďka přistává a ještě vydělá víc? Milion! Hej, chápete, co se tady právě teďka děje? Protože já moc ne. To bude zase 780 tisíc. 800 tisíc. To letadlo je v plusu 2 miliony. Za jak dlouho to je? Za posledních 15 minut se mi zdá. Ok, čas si půjčit zase spoustu peněz. Ukládej hru, tyhle. Nestraš. Tak, to předchozí letadlo už evidentně nefunguje. Takže já koupím další 3 tyhle. A dáme je všechny na cargo, protože lidi jsou ok, ale cargo je to, co nám ve finále rozhodne, jak to bude vypadat. A tady koupíme pár dalších vozidel, které přetransformujeme, dáme třeba další 3.
Já mám strašnou radost, že se to... Víte co? Tohle celé v podstatě od začátku bylo děláno s myšlenkou toho, že jednoho dne budeme něco přepravovat pomocí letadla a od toho prvního uhlí, kterého se dělá ocel, ze kterého potřebuješ dřevo, na které budeš mít kolečka, které přepravuje se ve finále, to končí tahle naše cesta přesně tímhle. A to jsou letadla. Neskutečný. Já bych v životě nečekal, že to půjde takhle. Seriózně. To, že to takhle krásně funguje, to, že to takhle krásně vydělává a to, že to vydělává tolik. My za poslední rok z letadel čistý zisk máme 27, já jsem teďka koupil dvě další letadla a ještě jedno pro pasažéry. No a blíží se nám konec roku a jak můžete vidět, jsme okolo 5 milionů zisk. 6 milionů z letadel za minulý rok. 6 milionů. To jsem vracel půjčky a nakupoval ještě, tak to je neskutečný. Já mám fakt velkou radost, jak říkám, tady tohle byl vlastně, tohle byl systém, který od A do Z v podstatě dělá jenom jednu věc a to je, to jsou kolečka de facto. A to, že to funguje, to, že jsme si dali delší mapu, to, že jsme udělali tyhle letadla, ne ty velké, ale mám z toho obrovskou radost. Jsem strašně rád, že to funguje a jsem strašně rád, že to vydělává, protože... To je prostě bomba. To je úplně neuvěřitelný. Města se rozrůstají, když se podíváme, tak hádám, že budou mít plus 112%, super. Je tady nějaká špatná, no koukám, že tady mají nějaké špatné zvukové situace, ale to půjde napravit. Nicméně, já myslím, dámy a pánové, že pro dnešek je to všecko. Letadla jsme zvládli naprosto krásně. No a tímhle tempem, jestli budeme vydělávat takové peníze, tak se příště podíváme na velké letadla. Na ty největší letadla, které tato hra nabízí. Jste zvědaví? To byste měli. V každém případě, pokud se vám tahle série líbí, nezapomeňte vyjádřit váš názor, napište nějaký krásný komentář, případně tam švihněte ten like. No a mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a doufat, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.